Není čas ztrácet čas. Přesně tohoto hesla se drží organizátor rallyové soutěže Čermák a Hrachovec Adam Kapp. Jen 2 týdny po úvodním podniku v rámci rally Šumava Klatovy totiž seriál pokračoval na rally sprintu Kopná. Oproti prvnímu závodu, který absolvovali v úvozovkách jen 4 posádky, se na start postavilo 9 dvojic. Mezi nimi nechyběl Tomáš Arnošt, tentokrát s navigátorem Lukášem Sedláčkem. Na Šumavě si Arnošt dojel pro historicky první dílčí triumf a na dobré výkony chtěl navázat i tentokrát. Věděl ale, že ho nečeká nic lehkého. Dneska to bude rozhodně těžší, je nás tady vlastně plný počet. Každopádně budeme se snažit, aby to vyšlo jako na Šumavě, o co nejlepší výsledek, ale bude to těžký. Kluci rozjetý, mladý, nový i starý, takže pojedem prostě co umíme. Na Kopné už to Tomáš Arnošt z minulosti dobře zná. Na tamních tratích několikrát startoval, i tak se ale musel připravit na nějaké novinky. Jedna RZ se jede stejně jako ve 2019, tuším, jinak všechno je taky stejný, ale jede se to obráceně, takže nový RZ-y. Je to jako klasicky každá Kopná těžká, ještě tam někde těží dřevo, takže je tam vytahaný bahno, bláto, bordel, pravděpodobně bude i pršet, takže volba gum je taková loterie, takže uvidíme, jak nám to všechno vyjde. Doufám, že to bude OK a že chceme dojet do cíle. Určitě tohle a ten výsledek bude jako bonus. Druhé místo na Šumavě vybojoval letošní nováček Matěj Manderla s navigátorkou Martinou Kalistovou. Na dobrý vstup do Opel Adam Kappu chtěl navázat i na Kopné. Z tratí v okolí Slušovic měl ale respekt. Dneska nastoupíme úplně s tím stejným jako minule, to znamená, chceme prostě jako dojet do cíle. Myslím si, že ten závod bude ještě o něco složitější než, nebo určitě bude o složitější než Šumava, protože jednak ty RZ, když jsem to včera viděl, tak jsem si myslel, že se tady všichni zbláznili jako po tohle mět závod. A dneska to vypadá, že jako s tím mají zahýbe počasí, takže my pojedeme určitě opatrně. Na úvod na závodníky čekala tradiční rychlostní zkouška Kameňák. Netradiční ale v tom, že v lesích probíhaly dřevařské práce. Do průjezdu navíc mohlo zasáhnout počasí, protože hrozil déšť. Pro začátek tedy nic jednoduchého. Jo, tak já myslím, že ono to je pecka, i kdyby tam neřádili dřevaři a bylo sucho, jo, takže tohle z toho jako s tím ještě zamává jako dvakrát tolik. Další z nováčků Tomáš Omelka pral na úvod sezóny 3. místo. I on jako debutant překvapil konzistentními výkony, které překonaly veškerá očekávání. Byla na to očekávání, trošku jsme se tam namoseli, ale u nás málo samozřejmě, ale uvidíme. Teďka ale sbíráme zkušenosti a jako jestli bude pršet, tak pojedeme prostě pomalu a opatrně, uvidíme, protože nemáme to vyzkoušený a nevíme, jak to bude fungovat zatím. Tomáš Omelka ale věděl, že Kameňák nebude nic lehkého. To je masakr absolutní, tam je to rychlý, je tam hodně bahna už teď, na to, jak to tam bude vypadat po těch předních autech a jestli na to ještě spadne trochu vody a pojedeme na tom suchém sliku, tak si myslím, že to bude mazec. Úřadující šampion Čermák a Hrachovec Adam Kappu Jakub Jančík na Šumavě neslevil z loňských skvělých výkonů a dokázal vyhrát 6 měřených testů. O dílčí triumf ho připravil defekt během 6. rychlostní zkoušky. Před startem 2. závodu sezóny tak byl raději opatrný. Uvidíme, hlavně teďka to je spíš o alchemii s pneumatikami, protože se opakuje ten stejný vzorec jako minulý ročník a v pátek, když se najíždí úplně krásně, pak přijde den závodu a vypadá to, že se asi strne nějaký déšť, takže hlavně chceme vychytat teďka volbu pneumatik a budeme se snažit jet co nejvíc bez chyb, protože ty RZ-ty jsou zrádné. Nejstarší rally sprintový podnik v Česku, který se letos na rozhraní Hostinských a Vizovických vrchů konal už po 28., přináší náročné rychlostní zkoušky. Proto byl Jančík rád, že se mohl dostat do formy už na Šumavě. Takže to není úplně takový jako horký start, ale jsou ty RZ-ty fakt zrádné, ale věřím, že je máme dobře napsané a budeme asi tlačit podle potřeby, ale hlavně fakt bez chyb. Dominik Jakeš byl v minulé sezóně největším soupeřem Jakuba Jančíka. Na Šumavě z technických důvodů chyběl, když havaroval během testování na valašské rally. Do závodu na Kopné už se ale vůz podařilo dát do pořádku. Bohužel měli jsme Valašku jako test. A stala se nám tam nehoda, takže jsme spravovali až do Kopné auto a bohužel jsme se nemohli zúčastnit Šumavy, ale tak naštěstí jsme to stihli aspoň do té Kopné. Na Jakešově stroji bylo po nehodě, jak se říká, práce jako na kostele. Nakonec se ho ale podařilo opravit podle představ. Bylo tam hodně práce, bylo vlastně skoro všecko špatně, kromě pravého předního světla. A je to všecko správně, jako dělali jsme do posledních dnů na tom. Jakeš tak věřil, že naváže na závěr minulého ročníku Opel Adam Kappu, který zakončil triumfem ve Vsetíně. Nesmíme zaspat na začátku, takže pojedeme naplno asi. Na šiku jsme se rozjeli, jako nebudeme zbytečně riskovat, uvidíme, co to počasí ještě, jak tam to zamíchá s kartama. Kameňák na začátek bude asi pecka. Jo, a mi to nevadí, ten Kameňák mám rád. Až na Kopné nová sezóna odstartovala také pro Ondřeje Studénku. Ten skončil loni celkově 4. Dobře ale věděl, že ho na úvod čeká pořádná fuška.
Strach z kameňáku ale určitě neměl. Nám se ten kameňák líbí, jedeme ho už po několikáté, takže v tom nemáme zas takový problém. S predikcemi na výsledek byl ale Studénka raději opatrný. My nastupíme s tím, co umíme. Pojedeme od začátku, na co jsme zvyklí, a zkusíme postupně zrychlovat. Nějak extra natrénováno Studénka před prvním startem v sezóně neměl. Jednou jsme se svezli, ale jinak v podstatě celou zimu se auto dělalo a z finančních důvodů jsme těch víc testů ani nestihli, ani Šumavu jsme tím nestihli nic, takže v podstatě dneska poprvé na ostro. Tradiční účastník Opel Adam Cupu Michal Kolář úspěšně zakončil minulou sezónu, když se ve Vsetíně poprvé postavil na stupně vítězů. Na povedený výkon tak chtěl navázat. Konec sezóny už byl lepší, jako zrychlili jsme se, tak uvidíme, jestli to. Na Valašce jsme taky měli docela dobré tempo, tak uvidíme, jestli budeme schopni držet i tady krok s klukama. Tak jsme tady doma, tak bychom chtěli s nima držet nějak krok nebo jet s nima. I kvůli počasí, ale hlavním cílem Michala Koláře bylo hlavně zvládnout závod dokončit až do konce. Uvidíme, no tak čekali jsme, že bude pěkné počasí, zase si počasí s náma pohrává, tak doufáme, že nespadne teď voda a svezeme se na suchu a uvidíme, jak to bude potom odpoledne v dalších průjezdech. Jako domácí závodník měl Kolář trochu výhodu v tom, že tamní tratě dobře zná, která mu sedí nejvíc. Tak asi Raková, tak ta se mi jede nad barákem a kameňák je pěkný, těžký, Vozná je spíš takové letiště, jsou tam většinou rovinky a nějaké zatáčky, ale asi za mě Raková, na tu se těším nejvíc. Dalším do party byl také loňský účastník Radim Orava, ten na úvodním podniku sezóny chyběl a byl tak proti šumavské čtveřici v lehké nevýhodě. Pro absenci ale měl objektivní důvody. Nevýhodovat to asi bude, ale já jsem spíš jako ze zdravotních důvodů musel Šumavu úplně vypustit, protože jsem zimě spadl na lyžích a mám pochromané rameno a toto je pro mě takový test, jestli to vůbec letos zvládnu nebo ne. Od závodu na Kopné tak raději Orava neměl žádná velká očekávání. Hlavní bylo zjistit, jak je na tom fyzicky. Pojedu si úplně svoje, vůbec se nebudu dívat na výsledky a uvidíme, jak to bude vypadat. No. Úplným nováčkem v Čermákách Hrachovec Adam Cupu byl na Kopné Tomáš Dudák, kterého navigoval Pavel Fuxa. Minulý rok Dudák sbíral zkušenosti v amatérských závodech. Minulý rok jsme pořídili tohleto auto a jezdil jsem na hobbystických závodech a snažil jsem se nějak potrénovat a nabít zkušenosti. A dneska je to první den pro mě na velkých závodech a pokusím se dneska pobrat ještě víc zkušeností, abych za pár let možná to někam dotáhl. Dudák věděl, že kameňák na úvod bude pořádná výzva a ten pravý křest ohněm. To bude zajímavé, ale jak říká můj mechanik, pomalu a po kraji, nikam nespěchat. Cíl pro premiérový závod měl Dudák jasně daný. Spíše nabrat ty zkušenosti a dojet do cíle, bez škrábance na autě. Zatímco na Šumavě proběhla úvodní klasifikovaná etapa Čermák a Hrachovec Adam Cupu za slunečného počasí, na Kopné stejné podmínky vydržely jen během pátečního shakedownu. V sobotu ráno mířili na kopce v okolí Slušovic deštivé mraky a od prvních kilometrů se závodilo na mokré trati. Bohužel většina posádek odjela úvodní test kameňák na sliku. Ti šťastnější alespoň přezuli mokré pneumatiky z rezervy na zbylé dvě zkoušky úvodní sekce. Nejlepěji zvládl zajet Dominik Jakeš. S navigátorem Vítězslavem Baďurou dokázali s 12-vteřinovým náskokem ovládnout první měřený test kameňák. Na Kopné sice brali až čtvrté místo, ale zádveřice opět patřili jim a tak se mohli vyhřívat na průběžném prvním místě. Jo, výsledek je tam super, byl tam očistit projet na těch slikách, na tom mokru to se nedá, to bylo takové, že buď a nebo, takže teď dáme mokré a uvidíme. Očekávalo se, že kvůli dřevařům bude na kameňáku na trati mnoho nečistot, to se ale podle Jakeše nepotvrdilo. Ani na tom kameňáku není skoro žádný bordel, tam je tež hodně antikatu, takže tam je to v pohodě, akorát je to hodně kůzké. Pro další průběh závodu bylo nejdůležitější vybrat správné obutí. Dáme a celé auto na mokré a myslím, že to bude dobrá volba. Tři druhá místa, takový byl na úvod Kopné výsledek Matěje Manderly. Ten tak ukázal, že povedené výkony v rámci rally Šumava Klatovy nebyly žádná náhoda. Nevím, já jsem zase výsledky nesledoval, takže až teď jsme se o tom bavili v přeskupení, ale jelo se nám dobře, jako bylo to celé na mokru, my jsme dali, protože to vypadalo, že to na mokru bude, tak jsme dali jako mokré gumy a byla to dobrá volba, jelo se nám jako pěkně, no, takže za mě dobré. Jak už zaznělo, před druhou sekcí šlo hlavně o to uspět v pneumatikové loterii. To teď řešíme, no, jako já si myslím, že na těch úsecích na kameňáku, třeba na těch jako lesních, tak to stejně moc nevyschne, takže spíš jako zvažuju, že tam nechám ty mokré a vezmu do kufru třeba dvě suché. Ale uvidím, ještě se poradím s Dádou a vidím, co mi k tomu řekne on. Jakub Jančík zapsal v první sekci 2/3 místa na kameňáku a zádveřicích. Rychlostní zkoušku Kopná se mu podařilo ovládnout, stejně se ale musel prozatím smířit se třetí příčkou. Sám přiznal, že úvodní průjezdy byly hodně náročné. Byly
řekl bych asi nejsložitější, co jsem kdy jel, hlavně ten kameňák, ten byl teda úplně hrozný. Jsme hlavně špatně zvolili pneumatiky, myslel jsem si, že ty deště budou spíš lokálnější, ale vyloženě fakt byl prostě slejvák a měli jsme prostě střední gumy, takže to auto nechtělo moc brzdit ani zatáčet, takže jsme se snažili hlavně jet bez chyby. Teďka dodáváme teda na mokré a uvidíme. Takže teď už bude sucho. No, doufám, že ne. Myslím si, že ta voda se tam bude držet na těch tratích a zkusíme to na těch mokrých, no jestli to bude lepší. Útok na vítězství Jančík ale rozhodně nevzdával. Jsem právě rád, že to neuteklo o tolik a na té druhé rzetě se nám podařilo vlastně těch 6 sekund získat zpátky, takže ten rozdíl, řekl bych, je ještě hratelný a i tím formátem, že se vlastně jdou 3 rzety a pak 2, takže uvidíme. Nepopulární v úvozovkách bramborovou příčku držel po úvodní sekci Ondřej Studénka, který jel na suchých gumách. Na kameňáku zajel 4. nejrychlejší čas, pak byl 2x pátý, na vedoucího Jakeše ale ztrácel přes 43 vteřin. Radim Orava i přesto, že nebyl zdravotně úplně v pořádku, byl po prvních 3 měřených testech na slušném 5. místě. Nejlepší výkon podal v rámci 2. RZ, kdy skončil 3. Bylo to v pohodě, mě se to celkem líbilo. Kameňák si myslím, že jsme jeli taky jako na jistotu. Kopnou jsme přehodili na dopředu jsme jeli mokré. Tak se prostě psychický člověk jede líp, takže dobré, zádvodice taky v pohodě. Teď si myslím, že to báta bude líp. Zranění ho ale nějak výrazně i neomezovalo. Ozývá se to do velkých brzd, když prostě se řadí z kalupu do retardéru. Tak to cítím, ale neomezuje mě to, takže zatím dobrý. Výkony Tomáše Arnošta měly na kopné vzestupnou tendenci. Na úvod byl i kvůli defektu až 8. Druhý měřený test zakončil na 6. místě a na závěr první sekce skončil těsně pod stupni vítězů 4. První 3 rzety byly náročné, nejnáročnější byla první, protože jsme tam hnedka na začátku udělali kolo, defekt, tak to bylo takový blbý, hnedka na začátku jsme si to zkazili, ale pojedeme dál. Klouzalo to, jeli jsme na suchých, takže je to na mokrý. Ty gumy jsme taky prokoučovali, takže klasika. Tak teď to zkusíme dotáhnout kluky, Studénku, Oravu. Myslím si, že s klukama máme ještě jako šanci závodit. Kuba Jančík s Dominikem Jakešem, ty si jedou to svoje. Takže tam není o čem a Matěj to vyhrál jakoby na těch mokrých, takže jede dobře, plus ty gumy, takže tam má jako velký plus, takže uvidíme, no. Pojedeme dál, budeme si to užívat, teď pojedeme na mokrech, tak to bude taky trochu lepší, že to bude líp držet a na těch brzdách to nebude tak tancovat, tak uvidíme. Nováček Tomáš Dudák se po první sekci musel spokojit se 7. místem. Ze začátku to ale vypadalo, že by mohl být i 7. Na kameňáku a kopné za sebou totiž nechal 2 soupeře. V rámci měřeného testu zádveřice ale skončil předposlední. Bylo to celkem zajímavé, celkem to klouzalo, jeli jsme na suchých gumách, ale povedlo se, dojeli jsme a nic, nějaké krizovky nebyly. Vzhledem k tomu, že šlo o Dudákovu premiéru na velkém závodě, prozatím byl spokojený a doufal, že to bude platit i nadále. Přezuli jsme na mokré, teďka jenom dojet do cíle a nikam to neposlat, a aby všechno bylo v pořádku. Auto je taky dobře připravené. Všechno je tak, jak má být. 8. příčka po první sekci patřila Michalovi Kolářovi. Ten na úvod zapsal 5., 8. a 7. místo. Náročný kameňák se mu tak vydařil nejlépe. Na chvostu průběžného hodnocení se tak po prvních 3 průjezdech nacházel Tomáš Omelka. Vzhledem k tomu, že 3x dojel 9. na lepší umístění ani pomýšlet nemohl. Pro soupeře měl ale jen slova chvály. Je to masakr a čekali jsme, že dostaneme, ale my jsme bohužel vyjeli na suchých samozřejmě a nepřezouvali jsme až teď na tu poslední, jsme přezouli dopředu jakoby mokrý a bylo to hrozný a klouzalo to a já jsem se bál hrozně hlavně, takže učíme se a jako ty kluci, co jedou, tak to nechápu, jak tam jedou, ale jedou fakt jako masakr, no. V druhé sekci na závodníky čekaly 3 měřené testy. Mokré pneumatiky tentokrát byly jasnou volbou a tak se zásadní změny v pořadí neudály. Dominik Jakeš ovládl první 2 rychlostní zkoušky, při druhém průjezdu kopné se ale musel sklonit před Jakubem Jančíkem. Průběžné vedení ovšem udržel. Zatím to je super, ty 3 rzety na těch mokrých boje dobré. A teď tam hodíme zase 5 dopředu a měkké dozadu a uvidíme. Jakeš měl před závěrečnou sekcí před Jančíkem náskok necelých 18 vteřin.
že by byl jeho soupeř bez šance, si ale nemyslel. Ale ještě tam ta šance je, jako hlavně neudělat chybu a držet si pořád to tempo, které máme nasazené. Jakub Jančík se díky stříbrné příčce v rámci rychlostní zkoušky Hvozdná dostal na druhé místo před Manderlu a v dalších průjezdech náskok navýšil. Teďka nám už ta volba těch pneumatik vyšla, nepršelo tak jako tu první sekci, ale mokro pořád bylo, takže na těch mokrých gumách se jelo úplně o něčem jiném. Na tom kameňáku jsme si oproti prvnímu projezdu dali přes půl minuty snad, takže tam to šlo fakt poznat. Mám problém najít jako rytmus, nemůžu se do toho nějak dostat, ale snažím se jet co nejméně bez chyb, ale ty chyby tam furt jsou a jsou to přesně ty chyby, kvůli kterým ztrácíme na Dominika a snažím se teda zajet jako co nejlíp teď. No. Protože se počasí umoudřilo, plánoval Jančík pro poslední dvě RZ-ty přezout na tvrdé pneumatiky. Nám začíná i svítit slunko, takže my půjdeme zpátky na asi na tvrdší směs. Doufám, že neuděláme chybu, ale pršet by nemělo. Ještě se nám tam začal trošku projevovat vlastně Matěj Mandrla, ten jel jako moc hezky a zrovna na tom místě, o kterém jsme se bavili předtím, tak tam to poslal, takže bohužel to mi je líto. A jedeme teďka na to, no. Matěj Manderla ve druhé sekci pokračoval ve skvělých výkonech a přidal dvě třetí místa. Při druhém průjezdu Kopné ale chyboval a dojel až poslední. Třetí příčku udržel, na Jančíka rázem ovšem ztrácel přes půl minuty. Tam jsme prostě udělali chybu, projeli jsme křižovatku a nechali jsme tam asi 20 vteřin, museli jsme couvat, ještě nám to párkrát chcíplo, takže to byla taková jako školácká chyba, ale asi dobře, že se to stalo tady jako v bezpečném místě, že jsem si vyzkoušel tohle z toho a... Nechali jsme tam nějaký čas, ale to asi nevadí. Manderla věděl, že na posledních dvou měřených testech se ještě může stát cokoliv, ale věřil, že minimálně třetí místo udrží. Nejvíc ho mrzela změna počasí. Jsou to dvě vložky dohromady, já nevím, asi 15-16 kilometrů, ale obě jsou jako těžké, jo. Obě jsou rychlé, uskákané, ta zádveřická je hodně uskákaná v těch polích, takže jednoduché to nebude. Mi by asi aj vlastně vyhovovalo, jako kdyby dál pršelo, mě to bavilo na tom okru. Ondřej Studénka dojel dvakrát čtvrtý a v šesté rychlostní zkoušce se poprvé na Kopné dostal v uvozovkách na bednu, když dojel třetí. Průběžně tak držel čtvrté místo a na Manderlu mu chybělo přes 23 vteřin. My výsledkově spokojeni, určitě jsme si nedělali větší ambice, chtěli jsme to, co umíme. Ráno nám moc nesedlo, vyjeli jsme na suchých gumách, začalo hrozně pršet, kameňák to prostě lilo hrozně. A teď jsme dali mokré gumy, už zase je sucho, takže je to klasická Kopné každý rok. Rychlostní zkoušky na Kopné si Ondřej Studénka užíval. Vyloženě tady není nic, co mi nesedí. Mně se líbí takový ten vytáhaný bordel, ten autokros na tom kameňáku. To se mně líbí a to nám vyhovuje. A bohužel kluci jedou prostě líp, ale jsou mladí a letí. Před Radimem Oravou měl Studénka náskok přes půl minuty a určitě by se nezlobil, kdyby ho ještě navýšil. Závěrečné RZ-ty Zádveřice a Hvozdná sice nepatří k těm nejtěžším, přesto měli svá úskalí. Oni jsou nejjednodušší, ale zase se tam docela drží, protože jsou to samé rovinky, to na mě moc není, já mám radši v tom lese takové to uskákané, ale dáme teďka suché a tak zkusíme to znovu. Radim Orava bral ve druhé sekci páté, sedmé a čtvrté místo. Před Tomášem Arnoštem měl na páté pozici ale jen hubený náskok 6,5 vteřiny. Tomáš Arnošt byl jednou šestý a dvakrát pátý. Před Tomášem Dudákem měl ale pohodlný náskok 29 vteřin. Dalo se tak očekávat, že v závěrečné sekci si to o páté místo rozdá s Radimem Oravou. Tomáš Dudák se pro změnu přetahoval s Michalem Kolářem. První jmenovaný byl jednou devátý a dvakrát šestý. Před Kolářem měl náskok necelých 9 vteřin. Michal Kolář bral na úvod druhé sekce sedmou příčku, pak byl dvakrát osmý a stejná pozice mu patřila i v průběžném pořadí. Tomáš Omelka sbíral cenné zkušenosti a zaznamenal osmé, deváté a sedmé místo. A právě sedmá příčka v rámci rychlostní zkoušky Kopná pro něj byla zatím nejlepším výsledkem druhého podniku letošního Čermák a Hrachovec Adam Kapu. Dominik Jakeš se závodem na Kopné rozloučil druhým místem. Rychlostní zkoušku Zádveřice ale předtím dokázal vyhrát a přidal tak další bonusový bod. Celkem ovládl 5 měřených testů a stal se jasným vítězem druhého závodu sezóny. Jo, spokojeno, slavně, že auto funguje po té ráně a my se do toho dostali rychle, takže super. Po zmiňované nehodě v rámci testu na Valašské rally Jakešův vůz fungoval bez problémů. Ne, žádný problém, akorát ta volba pneumatik, ale to je bohužel prostě rally. A...
měli i ostatní. Jakub Jančík se ani na podruhé v sezóně celkového triumfu nedočkal. Po druhém místě na zádveřicích se skupnou alespoň rozloučil vyhraným měřeným testem Hlozná. Přesutí na suché pneumatiky mu vyšlo jen tak. Už když jsme stáli vlastně na startu poslední RZ-ty, tak už všude ty mraky, tak jsme se báli, si náhodou třeba ještě se nezastaví RZ-ta, ale nakonec jsme tomu fakt utekli jenom o pár minut. Na kopné nebyl Jančík v takovém rozpoložení, jak by si představoval, a s druhým místem tak byl spokojený. V podstatě dneska celý den se nějak snažím najít nějaké tempo, nějaký rytmus, nějak jsem si vlezl do hlavy a nepodařilo se mi to vlastně až ani do konce, ale nevadí, budou další závody, že jo. Matěj Manderla bral na závěr 5. a 6. místo. Celkovou 3. příčku ale udržel, a to i přesto, že výsledky až tolik neřešil. My jsme to chtěli odjet v pohodě, bez nějakých větších problémů a v nějakém rozumném tempu, což si myslím, že se povedlo. Výsledek tam je asi jako podobný, bych řekl, jak na Šumavě. Je to ovlivněné jako jednak tím, že ráno jsme vlastně dobře vybrali gumy oproti všem ostatním. Pak jsme udělali jednu chybu, která nás asi stála ten čas, který jsme tím získali, takže jako, vlastně jako to vyšlo tak nějak šul nul. No. Přestože je Manderla v Opel Adam Cupu nováčkem, konkurence si na něj bude muset dát dobrý pozor. Jo, jsou nějací jako nervózní trošku. No. Dalším ze šťastlivců, kterému vyšla sázka na suché obutí, byl Ondřej Studénka. Na závěr na něm bral 2. místa a nakonec tak skončil těsně pod stupni vítězů. Jeli jsme taky suché a na startu, když jsme viděli ty mračna nad náma, tak jsme si prostě pověděli, že tomu musíme ujet. Jsme šlápli a ujeli jsme tomu naštěstí. S výsledkem byl Ondřej Studénka ale také spokojený. Vezli jsme se bez větších krizí, nebyl žádný problém, nechybovali jsme. Ideálně na rozjetí, ta kopná je prostě dobrá. Podnik na kopné patří i přes svoji obtížnost ke Studénkovo oblíbeným závodům. Nám prostě vyhovuje, my ho máme rádi a začínáme tím sezónu vždycky. Tomáš Arnošt si nejlepší výkony nechal pro poslední 2 průjezdy a připsal si 2. místa. Díky tomu se mu podařilo přeskočit Radima Oravu a nakonec skončil 5. Na vítěznou Šumavu tak nenavázal. Já jsem se nemohl rozjet, měl jsem docela strach na tom mokru, jak jsme jeli ty suchý. Tak to mě moc nesedlo, ale ty poslední 2 jsme si užili. 7. mě bavila úplně neskutečně, ta 8. taky, takže jsme si konečně zase jako dodali sebevědomí a jsem rád, že jsem s klukama zase byl ve vteřinách, takže doufám, že to takhle bude pokračovat v Plzni. I Arnoštovi vyšla sázka na suché pneumatiky. Vyšlo to úplně suprově, dojeli jsme, do 2 minut začalo pršet, takže to bylo úplně pecka, no. Takže já jsem spokojený. Ještě jsme předjeli Radima Oravu, což jsem si jako dal za úkol a to se povedlo, takže já jsem šťastný. Sice 5. místo není nic extra, ale berem to s nadhledem a konkurence je velká, takže myslím si, že lepší výsledek dneska asi v mých možnostech nebyl. Radim Orava se tedy nakonec musel smířit s 6. místem, když na závěr dojel 9. a 5. I kvůli zranění bylo ale hlavně nejdůležitější, že byl v cíli. To rozhodně jo, ale chtěl jsem to 5. místo udržet po tom druhém servisu, že ty poslední 2 vložky prostě obuli jsme suché, šel jsem do toho, ale prostě hold musím pogratulovat Tomášovi, skočil mě, jel, zajel perfektně tu poslední rundu, takže, ale já jsem spokojený, auto je celé, je to rameno celkem v pohodě, takže jsem spokojený. Debutant v Opel Adam Cupu Tomáš Dudák za sebou nakonec nechal 2 soupeře. S kopnou se rozloučil 2. 7. místy a po premiéře byl spokojený, a to i přesto, že ještě nevěděl, kolikátý skončil. Velká spokojenost, jsem rád, že jsem dojel do cíle. Bohužel nevím, kolikátý jsem se umístil. To se dozvím za chvilku a velice rád, že jsem dojel. No. I když byl start na kopné náročný, Dudák vše úspěšně zvládl. Bylo to těžší, ale dalo se to. Jel jsem podle tempa, jak mě vyhovovalo, a snažil jsem se to nikam nehodit. 6. a 8. místo, takové byly poslední 2 rychlostní zkoušky v podání Michala Koláře. Na mokru se mu dopoledne dařilo víc. Měli jsme taky sliky, měli jsme střední směs vepředu, měkkou vzadu a nevěřil jsem, že tam bude takový čas, protože to fakt klouzalo, jeli jsme nějakou jistotu. Pak jsme dojeli na tu druhou RZ-tu a nevím, kluci nám tam dali týden, nevím, kde se stala chyba a pak to bylo takové, nevím, bylo to špatné, nebylo to podle našich představ úplně. Plán před dalším závodem měl Michal Kolář jednoduchý. Budeme muset zapracovat a zlepšit se, no, tak sem tam jedeme dobře, sem tam jsou ty výsledky na prd, ale to tak je, no, hlavně je auto celé a my jsme za to rádi, za další dokončenou soutěž. Konečné pořadí na kopné uzavíral další z nováčků letošní sezóny Tomáš Omelka. Na zádveřicích bral 8. místo a na Hlozné byl 9. Nejdůležitější pro něj bylo, že se mu náročný závod podařilo dokončit.
S cílem jsem spokojený určitě, to nebyl náš hlavní cíl, ale jako podělali jsme si to ráno tou volbou pneumatik a tím, jak jsme hrozně dostali samozřejmě, a ty kluci, ty jsou prošky jako jinde, takže jako fakt jako klobouk dolů, jak jedou, to jako je fakt jako bomba. A teďka už jako by to bylo lepší, ta druhá runda byla fakt jako super, na těch mokrých jsme dali mokrý, takže už jsem se cítil líp, a teď ta třetí na těch suchých bylo úplně jako fakt paráda, už jsem jako cítil, že trošku závodím a že nejsem jenom do počtu, no. Omelka dobře věděl, že má před sebou ještě spoustu práce. Hodně učení, ty fakt jedou jako jinou ligu úplně, no. Gratuluji. Druhý podnik letošního ročníku Čermák a Hrachovec Adam Cupu byl plný zvratů a nabídl parádní podívanou. V čele průběžného pořadí se udržel Jakub Jančík, který měl na kontě 55 bodů. Druhý byl Tomáš Arnoš s 41 body a třetí nováček Matěj Manderla, který na druhého jmenovaného ztrácel 3 body. O další budou posádky bojovat na začátku června v okolí Plzně. Pro dnešek už je to ale vše. Díky za pozornost a u Čermák a Hrachovec Adam Cupu brzy na shledanou.